Multimediální systém OpenArling lze využít k zobrazení toku energie a spotřeby. To vám pomůže lépe řídit spotřebu energie. Když je vozidlo v klidu, vyberte na multimediální obrazovce možnost vozidlo a elektrický systém. Na kartě energie můžete zobrazit tok energie vozidla. Zde můžete vidět, kdy vozidlo spotřebovává energii a kdy probíhá rekuperace a nabíjení akumulátoru. Chcete-li sledovat spotřebu energie dynamicky a v grafické podobě, vyberte položku Spotřeba. Zobrazí se graf průměrné spotřeby energie vozidla po minutách za poslední půl hodinu cesty. Uvedena je také ujetá vzdálenost a energie spotřebovaná klimatizací a dalším vybavením.